Milí přátelé, vážené dámy a pánové, dnes jsem si pro vás připravil takovou krátkou glosu. Britský ministr zdravotnictví Sajid Javid se v neděli omluvil za twitterový příspěvek, ve kterém napsal, že by se lidé neměli před COVID-19 krčit strachy. Po hysterické vlně nenávisti Javid nakonec svůj vzkaz smazal. Paradoxem na tom je, že Javid není žádný popírač covidu, ale jen vyzýval lidi k očkování, ale také to, že Británie patří k zemím, které se rozhodly ke covidu přistupovat tak jako ke každé jiné chřipce či závažnější infekční nemoci. Vyznavači paniky a děsu ovšem bojují dál. To hrozné je, že i zjevnou pravdu či spíše životní nutnost musel odvolat ministr evropské velmoci pod tlakem internetové ulice. Svědčí to, jako slabosti politiků stát si nejen za svým názorem, ale dokonce i za jasnou pravdou. Strach a jím vyvolaný stres zabíjí. Oslabuje přirozenou imunitu a zvětšuje nejen počet obětí, infekcí, ale také například kardiovaskulárních chorob. Způsobuje nespavost, která opět až o 30% zvyšuje riziko, že onemocníte infekční chorobou. Je zcela jednoznačné, že před žádnou chorobou se nesmíme krčit strachy, protože to je naopak začátek konce. Znamená to naopak více skutečně nemocných a více mrtvých, a to na celou plejádu chorob, a to závažnějších, než je COVID. Vážení a drazí přátelé, vážení a drazí spoluobčané, nekrčme se strachy před koronaviry ani dalšími viry. Říká se, ve zdravém těle zdravý duch. A platí to i opačně. Pokud něco dokáže pomoci porazit nemoc, jsou to nejen léky, ale je to také dobrá nálada a optimismus. Každý den s úsměvem udělá pro zdraví vaše i vaše okolí víc než hysterie.